Já tady bydlím asi 500 metrů od stromovky a jsem velice často tady hostem, protože tady běhám a vždy, když běhám kolem ty šlechtovky, jsem si říkala, sakra, co s tím se musí něco dělat. A musím říct, že jsem šťastná, že můžu tady stát a říkat, že už se s tím něco dělá a nakonec jako bude šlechtovka rekonstruovaná a snad se brzy tady podíváme do ty restaurace. Já se strašně na to těším. Oprava bude opravdu náročná, protože se jedná o historický objekt, jak bylo tady řečeno, budeme se snažit respektovat právě to, že se musíme vracet v čase a v prostoru také do jednotlivých historických období a musíme respektovat, zda už je to v podstatě, jak řečeno, freska, případně je tam ta fontána, anebo jsou to jiné prvky neorenesanční, jak bylo tady řečeno. No a stát to bude, my jsme alokovali na to 170 milionů, z původních 350 milionů se to zredukovalo na 170 milionů. Určitě to bude kulturní centrum, určitě se zde budou pořádat i jiné akce, nejenom restaurace, jak tady pan starosta Čižinský si přál, aby bylo možné organizovat i svatební obřady. Přestavba by mohla začít na podzim, dejme tomu v září.